Strana 24, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. Mhm, jednotky hmotnosti. Takže já si tady otevřu tu tabulku, co mi pomáhá s převody. A jdu na to. 7000 dekagramů rovná se 70. Tak já jsem tady na dekagramech. Ze 7000 na 70. Tak to jsem dělil. Stem, 2 nuly, šli pryč. To znamená, že něco je stokrát, stokrát toho je méně, takže jdu doprava, když toho je méně kilogramy. Takže 7000 dekagramů rovná se 70 kilogramů. 38 000 gramů jsem zde a rovná se 38 čeho? 3 nuly tisíc je toho méně, takže to bude jednotka, která vyjadřuje větší hmotnostní hmotnosti, takže to budou kilogramy, tisíckrát, zase kilogramy. 38 tisíc gramů rovná se 38 kilogramů. 80 kilogramů rovná se 8 000, takže přibyly mě 2 nuly, 80 kg, takže to je 100x jich je víc těch jednotek a to jsou dekagramy. 6 gramů a je toho 6 000, takže tisíckrát víc jednotek, to jsou miligramy. Miligramy, 16 kg jsme tady, 1600 čeho? Dvě nuly. Tak, je to 100x víc jednotek dekagramy. 3000 gramů, 300. Takže něčeho je jenom 10 krát méně, takže dekagramy opět. Jsme na miligramech, 2000 miligramů rovná se 2, 2 gramy. 8000 gramů a 8, takže 1000 krát, tak to je 8 kilogramů. První část jsme prošli společně a teď je tady ještě kousíček, tak to si zkuste sami a za chvíli se vrátíme. Tak, podařilo se, tak nějaké výsledky máte, tak je porovnáme. 200 dekagramů rovná se 2000, takže to je 10x2000 gramů. 4 kg rovná se 4 kg, 4000 gramů. 5000 mg rovná se 5 gramů. 6300 gramů rovná se 630 dekagramů. Tak to jsou moje výsledky. Ruším tabulku, dívám se na řešení a máme to správně. Takže jsme si zase trošku jiným typem cvičení procvičili převody jednotek hmotnosti.